Ahoj všem, dneska je krásný sluneční den. Máme tady další závod Brdského poháru. Letos je to teda třetí, můj druhý závod. Je 12. března, sobota, za chvilku bude 11 hodin a v 11:30 je start hlavního závodu, který má délku necelých 9 km. Ale trasa je jiná, než se tady běhá klasicky v létě. Má to být teda zimní verze závodu tady v rožmětálských lesích, ale moc na zimu to nevypadá, protože sice jsou 4 stupně, což by mohla být někomu zima, ale je sluníčko, že je krásně, sníh tu není, ale to vůbec nevadí, o to bude lepší, rychlejší a asi si to i lidi víc užijou. Dopředu bylo přihlášených přes 70 lidí, tak uvidíme, kolik bude dohromady a za chvilku se jdeme připravit, zahřát, jo. Musím se ještě někde zaregistrovat, nebo číslo si vzít. A jdeme na to. Máme tady časomíru ForTiming, samozřejmě. A zázemí je tady v Myslivecké hospudce nebo restauraci. Jsme teda v Bezděkově pod Třemšínem, to jsem ještě neřekl, to je důležitý. Že zimní běh Bezděkovem. Tady by byly všechny informace o závodě, tak ta nová trasa, start a cíl je stejný. A trasa je prostě jiná, pěkně členitá v terénu. Myslím, že tam psali 250 metrů dohromady převýšení, vystoupat. Takže to určitě bude hodně výživný. A registrace teda tady. Ahoj. Já jsem nějaký Michal. Jo, nějaký Michal, takže dvojka, krásná dvojka. Cože? No, parádní. Tady máš. Tak to bude číslo v cíli. Děkuji. Ano, to je výborná. Můžu si vybrat ještě. Tak asi klasiku. No, tady se ohřívají všichni. To je důležitý samozřejmě před závodem. Doufám, že i ten závod se povede. Máme pro vítěze. To byla nějaká ta postava nebo bota s těma vítězama. A šavu venku. Uvidíme, sluníčko bude. Myslím, že to přece. Krásná výzdoba. To musí vyzkoušet. Tak jo, a protože to je teda nový závod, nová trasa, tak budu i natáčet po trase závodu pěkně z ruky, abyste měli nějaký přehled. A teď mám teda na sobě rukavice, čepici, ale na závod jsem mu asi jenom kšotovku, co musím zahřát, takže 20 minut startu, takže běžíme. 5 minut do startu krásného slunečního závodu, ale fuká teda vítr jako pěkně. Jsem si tamhle vyzkoušel v lese. Ale zkusím to teda bez rukavic, jo. Nechtěl jsem, ale... A bez kulicha, takže už ji možná zmrznou chvilku. Uvidíme. Běžců je tu nakonec hodně. Nevypadalo to, že to je nový závod, tak se tam moc lidí nepřihlásilo dopředu teda. Až na poslední chvíli a... To nevadí. Jdu se podívat tamhle na ty rychlíky. A vidím tamhle nějaký rychlí adepty. Tady taky na kraji, na druhé straně taky. Takže určitě tady bude se dá očekávat nějaký pěkný výkon. No já si myslím, že tak když to je 9 km, tak třeba 40 kousek uvidíme, jak to půjde. Přátelé, já vás tady chtěl co nejsrdečněji přivítat na prvním ročníku zimního běhu Bezděkovem. Doufám, že jste tohle tradice ještě nějaká. Všechno vám krásný počasí. Jsem moc rád, děkuji, že se vás sešlo tolik, ani jsme to nečekali. Takže ještě předám slovo tady Petrovi Buckovi, který vám řekne něco o trati, zhruba to, co vás tak bude čekat. Prosím vás, trať je značená většinou moukou a mlíkem. Mlíko, prosím vás, červeno-bílý a potom bílý eventuálně s těma bramskýma emblémama. Ještě nebudete víc zamlžíno a rozlišíte to. Ale prosím vás, opatrně hlavně tam, kde to je rozježděný od nákladáku. Nepovolí to pod botou. Takže je to jak šutr. Vy tady ty krtiny na té louce taky je prošlápnete. Jo, takže bacha na nohy. Nech toho. Tyler. Nebojím, teda. Nebojím, no nechci. Můžeš vyzkoušet. No, právě. Většiná masakr. Tak, tady mám na dnešní výkon. Super, super trasa. Hodně náročná v tom terénu. Bylo to hodně zábavný, prvních 5 km teda furt stoupání do kopce. Byla tam nějaká mírná rovinka i z kopce, nějakých kilometřík, ale jinak to furt stoupalo. A pak teda za odměnu, když to člověk všechno vystoupal, tak mohl běžet nějaký 4 km skoro z kopce. Někdy to bylo náročnější terén, takový tvrdá hlína zmrzlá, takže to bylo i dost obtížné v tom se trefovat, kam šlápnout, což je výborný trénink, takovýhle lesní běhy. A je to fakt pěkný závod, super trasa, počasí výborný, ještě jsem si nebral tu čepici ani rukavice, bylo mi strašně horko. Super, my se podíváme na výsledky, ještě doběhají teda běžci. Další. Super, můžeme podívat na výsledky teda. Jo, a jako v každém závodě hlavně vracejte ty červený čipy, jo. Vždycky je někde nějaká krabice a je to 31, 13 v kategorii a 42, 11, výborně. A první to má pod 34 nějak, nebo na... Takže to je strašný rozdíl světelných let. První místo Zdeněk Zeman 32.02, tak jsem byl spát předtím, jak jsem říkal ten čas, takže 32 to je masakr, teda neuvěřitelný. Super rychlost. Proti mě teda o 10 minut. Nádhera. jde von. Tam jste běželi, když jste si... Jak bylo to propagační video, takhle vyrost. Jste ho moc krmili. No, dobrý. Budeme pokračovat ve vyhlašování. Super. Lehni! On za to dneska měl bezkonkurenčně. Jako vždycky. Děkujeme. To první tři kategorii do 69 let. Tak, výborný. Nádhera. Díky všem, díky. Stačí to pořádat a hned to vyhraje. Je zaprášený od mouky, bylo to dobře. Já vám je odcházej. Traťový rekord pro letošní rok putovní pohár pro vítěze v mužské kategorii si přebere Zdeněk Zeman a za rok nám ho přiveze a zaběhne ještě některejší. To je opravdu všechno. Pan ředitel závodu určitě bude mít ještě tak půlhodinový proslov. Doufám, že se vám závod líbil, bylo to určitě vymyšlený, aby byl ten závod těžký. Všichni jste běžci, kteří už něco máte za sebou, takže si myslím, že pro vás to problém nebyl. Byla to určitá výzva. Byl bych rád, kdyby se tady ten závod stal tradicí a někdy, až tady nebudu, za x let se dostalo nějakým memoriálem a pokračovalo to prostě dál. Sorry. Když vám poněk se dojme, tak hned větší. Myslím si, že když budeme běhat, tak... Pokud můžeme běhat, je to dobrý. Doufám, že se o tom zase něco dočtete na stránkách. Někdo tam zase něco načmáře. Na ten článek se speciálně těším. Někdo tam zase něco načmáře a uvidíme se za týden v Cerhovicích. Protože Petra v tomhle ohledu velice moc obdivuju a dělá to skvěle, a když něco dělá skvěle, tak si myslím, že by... Mějte se krásně, mějte se a... Tak jo, to je všechno z dnešního závodu tady v Bezděkově. Další dál Brdského poháru je přesně za týden. 19.3. Jozevský běh v Cerhovicích. To je taky hezký závod, ještě teda nevím přesně, jestli se zúčastním. Pak v dubnu další závod je Jarní dražovka a Rožmětá březnice, tam se určitě objevím, to chci běžet. To je super závod, 10 silniční, takže tam určitě budu. Jinak zase určitě někdy příště se uvidíme. Děkuji za sledování, odebírejte můj kanál. Ahoj!